tu někdo taps. Já tady. Naposled jsme skončili tady u toho hradu v taps. Dobijem tady ten hrad v taps. Jako je tady armáda, jako prase. Vypadá to, že ten hrad je celkem nedobitný. Máme tady lučišníky, dokonce nějakýho kinga a rytíře. Každopádně, my máme tactics. A je chvíli, co máme tactics, tak nemáme problém zlikvidovat tady to. Takže první se musíme zbavit těch chujot. Na to použijeme vybuchující kanonky. Stačí jeden a buf. To máme tady tu první linii. Potom tady ti... Ty hodla dělat jako co? Ty půjdou zatím mezi tím dolů? Jo, ty půjdou tudyma dolů, ty ňumové. Ty by si nemuseli poradit s tady tím vrhačem. Ale navíc nemáme rozpočet. To uvidíme, hele. Moje taktik se zahrnovala větší rozpočet, ale... Uvidíme, jak se to potahá tady. Tak, to byl blbej začátek. Co katapult? No tam můžeme vzít nějaký pomocníky, very nice. Miss. Tak co, trefíte toto? Trefíte? Počkat, musím se to poučit já, aby jsme něco dotáhli. Ukaž to. No proč se jo? No, nevím. Dobrej kotling. To jsme to dobře vyndali. Počkejte, pánové, počkejte. Stůjte, ňoumové. Druhé kolo, jo? Druhé kolo, tak ukaž. Dobrý. Dobrý, tady ti to dostali. Tady ti to dostali kvalitně. Ustup. Pomalej, ustup. Nice. Chtěl jsem to odpálit. Pořád je tady lehká naděje, že tady tento nějakým způsobem záhadně... Tak nic. I got this. I got this. Vylákáme je přímo do pasti. Vezmeme tady ty mušketýry. Přesně tak a zlákáme je do pasti. A zatímco oni tady budou střílet nějaký malíře. Tak ukažte mi, pánové, jak se to dělá. Že chceš mi říct, že my na ně nedostřelíme? To jako fakt na ně nevidíte? No moc ne, no. Nice, nice. Dobře, moje návnady tady dostávají lehoučkou bídu, ale jsou to jenom návnady. A co teďka? Co vy teďka zmůžete? Co kapitáne? Nepočkat, vám došli, abo? Kriste, nabijte to! Nice! Dobrá, druhé kolo, tady si machujeme. Pánové, ústup, lehoučký ústup. Já vím, že to je těžký, že chcete mordovat, ale musíme si na ně vyčkat venku. Bam! Větší ústup, dozadu! Dozadu! Ježiši Kriste, jsou připravený. To je prostě hrad. To je prostě hra, to nejde dobít jen tak. No, máme jednoho. No, prčič. A zase si kejchá do loktu. To je kvalitka, ale to se mi líbí, že už i v TAPS ví, jak se kejchá v době koronaviru. Že by chvača vystřelila nahoru? Myslíte, že to zvládne? Jenom otestujeme. Ty první chvača. Ztratila si jakoukoliv možnost obejít tady tom partu. Very nice. Very nice, mám to pod kontrolou. Hehe, podívejte, jak už se lekli a radši šli dovnitř, protože jsou tady ty kukažambové. Dobře, ty to nedali, ale už jste zdolili oheň, kapitáne. Easy check. Hehe, very nice, tohle to vypadá velmi nadějně. To proč, počkat, on jich je tolik? On jich ještě pořád tolik, no tak to nevím. Smrt, smrt, musíš to potáhat. Oh no. I want to die. Ne, ta blbá smrt, víš, ta je tak retardní. Proč? Proč to udělala? Rašneme to tam. Rašbí. No tak, come on. Just do it. Sosink. Sosink kapitánu. Ano. A ah, kapitáne. Tak, tomu říkám grupáč, tohle to je kvalitka. Dobře, ho tam sosaj. Dobře, ho tam sosaj. Čávo, pořád není dead? Ty vole, kapitáne, kolik máte krve? Při fole. Oni zabili jednoho kapitána. Třeba 20 vampírů, jeden blbec. Uvřem tady velký tactics. Vrně. Ne, špatná taktik. Potřebujeme dva, co půjdou hnedka dovnitř, protože oni odlákají ty lučišníky. Vidíte, jak to se ztrácí hlavu. Oh, ne, musíme rychle dovnitř. Sorry. Ano, přesně tak. Vůbec se si nemazli. A kapitán byl harpunován. Pam! Už ne, on to kapitán úplně nedal. A dobrý. No, co tady ten zbytek? Pane bože, těch je tam tolik! Se přetahují o tu pozornost. No. Harponír do zádu. Too late. Neboj se, zachráním tě, kamaráde. Bam. Oh, moc málo. Ne. Netrefuj mě. Pus. A vedle. Troubo. Daj. Dělej. Ne. Já jsem takový blb.
disklus to bylo. Tvoje vranameni? Pane bože, proč to nenapadlo dřív? Vranameni jsou úplně OP jak svině. No ano, přesně, jeden balista, tento tady bude kotlit. No a co s tím zbytkem? Zeusáč, na něj nemáme rozpočet. Jeden zeusáč je potřeba. Jeden zeusáč je rozhodně potřeba. Výborně. To je taktik, ale teďka to mám úplně naprosto promyšlený. Pane Zeus, vy jenom, vy na chvilku zůstanete tady, výtučně. Ano. Ten ani k nám nepřijde. Kamže k nám ani nepřijde. Sejměte toho hajzla. Je, jako ten vlastní. Ne. Vstávej zeusáči. Vstávej a pracuj. Nenech se zapít takovým ňoumou. Nenech se, prosím. Tohle to je dobrá taktika. Jenom to musíme líp rozprostřít. Ano. Vranamen hezky zůstane tady a vypustí své vrány. Ano. Tak, správně. Hele, jenom se nerozchodil. Good. Very nice. Ano. Tomu říkám líp rozprostřít. Kvalitka. Prdaj s mým zmůžete, co? Blesky do rozkroku nikoho nepotěší. Nikoho. I ty největší sadisty to volí. Very nice! Jsem říkal, že to je good tactics. Told you jak svině. Co prosím? Vy mě chcete zabít tímhle? Vy mě chcete zabít kamenem? Prosím vás, nebuďte směšný. Víte, co já mám? Já mám armádu vampíru. Prdaj si zmůžete, ňumové. Sosink. Kolej mě zabíjí kamenem, no chápete to, co to je za ňoumy? Co si myslej? Já vám vysaju ten katapult, ano. Easyček. Takže tady vzadu, jo. Dobře, oni zvolili stejnou taktiku, oni mě chtějí taky teďka pěkně vysát. Jak zastavíme útok vampíru? Pirátská královna. My dáme jednu pirátskou královnu takhle hezky dozadu, ať si ji rašnou. Ať si ji pěkně rašnou. Že dáme ji trošku do popředí, ať si ji rašnou dřív. No chtěl jsem původně rašovat tady ty dělíčka, ale pak mě napadlo, vždyť my máme tady střílny. I tady máme nějaký mušketýrky. Ne, počkej, my si je výkon tamhle toho ňomu. Čele, tady to se jednou vyskočí do vzduchu a všechny sejíme. Úplně na izíček. Jednou vyskočí do vzduchu, no a už je to tady. Už jsme to tady vykotili, já jsem to říkal. Tak, je, on netrefil ani jedno. Jo, tak to tady vykotí ta číčina sama, ne, jak to tak vypadá. Ale dvě dělá versus jedna žena. No nic. Fakt zakopla o tu kouli? Ježiš, to je blbá. Tak to pojďte se jim od pánové, prosím. Nenechte se zabít nějakým dělem, no v pohodě jsem to věděl. Taktix. Vypadá to, že mě teďka chtějí tady přechytračit. Ale já se nechám. A mušketýry. Je, jak se jim to rozsypává. Chybí vám žebro, pánové. Možná i pánev, tady tomu bude brzo chybět femur. No ustřelte mu ten femur, prosím. Pánové, tak dělejte. Nice, femur dole. Tak a co tady ten zbytek? Já ten nemůže překonat ani ten vlastní jednotku. No jo, a co ty děláš? On dělá balista, proč? To je jasná taktiks, ale to ti neprojde, kámo. Tady na to nehráme, tady to funguje jenom se skálou, takže jestli nepřekonáš tohle, tak brzo umřeš. Ano. Ani nemusím tvé přemýšlet nad tím. Pé poslepu. Něco jsem vzal a teďka vezmeme jednotku, jo? Mužky! No dobrá, Nery, úplně random jsem zvolil. Takže pojďme je teda vykotlit tímto způsobem. To je krásný kolo, pane bože. Jak jsem to udělal? Nějaký návnadovský, jo? Ty, já mám pořád rozpočet, jak svině. Ještě, dobrý, tak, ukažte. Tak, vykotlili aspoň trochu? Ne. Dobrá, myslím si, že tady bude možná potřeba nějaká lehoučká taktiks. Tohle to nejpadá vůbec dobře. Oni nezabili ani jednoho. Kriste! Šumě asi vykotlíme. That's right. Smrt je vykotlí. A co jedna smrt? Dvě smrti! A potom? Je budou kotlit tady ti noumové. Jo, baba, jenom na jednoho, tak takhle. Ziček, hele, smrt se ani nenechala, hele, ta se nenechala ani polechtat, s fleku. Ještě no, very nice. No, lovci smrti to asi tady to nebudou. Chat. Oj, no, nevypadá to na vás úplně. Tak naskákali jste do mě, do arény, jako s velkým srdcem, s velkýma odhadama, no ale prošlo vám to? No ne, oni mají chvačí.
Jenom to vír. Už teď vypláceli, tyjo, takový rozpočet jak nikdy předtím. Tady trikotíme, hele, pumpkinem. Normálně na ně hodíme tohleto. Hodíme, ne, dídi, oni si prostě budou muset s tím poradit. Troubové. Tak, dobrá, tím máme vykotlenou tady tu jednotku. Co tady ti vzadu? To jsou... Háďovrháči? Hello there, pánové! Tak, dýně. Pane bože. No, dýně nevykotlila ty jednotky, které jsem chtěl vykotlit. Každopádně, než nás sundá... Oh shit. Oh no. Počkat, počkejte. Oh, nice, rozsypáno, rozebráno, no ne, vypadá to pro nás vůbec dobře. Ne, to vám to nepřežijem. Mušketýry dáme víc dozadu, to bude stačit. Tak, a já si jenom půjčím tady toho blba a udělám bam. Výborně. Tak, tebe si půjčím taky. Tak, a teďka se o to postarejte sami, pánové. Mohu to stihlo vystřelit? Zabalo to celýho, je toho mušketýr. Co si jenom počneme, pánové? Počkat, oni to umějí odrážet? Oni umějí odrážet ty dementi? Prosím? Od kdy? Já myslel, že oštěpy, OK, šípy a tak dále, easyček. Ale doprčit, tohle to je trošku hacking, nemyslíte? V tom případě uděláme najezdy. Co oni mi zmůžou s tady tím? Show me what you've got! Jeden koník umřel po dvou útoku chvačí? Počkej, ale ne. Ježiš, ne. Dobrá. Koníčci jsou na prd. No dáme tam přece kanon, Ježiši Kriste. No když mi nerozsypou tohle, tak easyček. Tohle to by mělo projít už konečně, ne? Čiže je necháme nalákat se. Easy. Tak ale jeden. Druhej. Easy. Tak a ty se teďka roztoč. Roztoč to! Very nice, very nice. Ano, ještě good. Je, toto tady funguje, toto tady lítá. Pojď dozadu, ať připlujou blíž. Pojďte, přistupte blíž. Nechcete legraci? Já to tady roztočím. Tactics. Mám to pod kontrolou. Ne! Počkej, jsme to dohráli. Do prčic. Znamená, že už tady zase nemáme nic. Dobře, tak musíme si zase počkat na příští update. No nic, tak každý den se nový update, dějte se a čus!